jsme špatně nastoupili do začátku zápasu, kdy nás soupeř zaskočil svým postavením, že to změnili proti těm zápasům, co jsme viděli a to tomu patří. My jsme na to zareagovali asi v 15. minutě až a vlastně myslím, byl gól ve 4. v 6. minutě. Soupeř to využil, myslím, že pak se to vyrovnalo do poločasu, i když to bylo od nás nebyl úplně dobrý výkon a druhý poločas si myslím, že jsme si nezasloužili prohrát ten zápas, ale bohužel přišla penalta v závěru zápasu a na to už jde těžko reagovat. My jsme měli využít ty šance, které jsme měli i během toho prvního poločasu, byli tam do standardek, byli tam propadlý míček a tam musíme být důraznější a druhou půli, těch 30 minut jsme vlastně nepustili z vlastních 30 metrů, ale nepadá tam gól, nemáme tam nějakou a možná 100% šanci, jsou to střely, který golman pochytal nebo pozbíral centry a dneska nás tady trestalo rukou v závěru, kdy byla penalta a těžko už na to potom reagovat. Já si myslím, že to byla až 80. Já jsem to hlídal na tabuli taky, já si myslím, že to byla 80. minuta a samozřejmě, že my tady tomu bychom chtěli dohrát až do konce, bez toho, aby jsme z toho vypadli, ale máme soupeře na hřišti, který se z toho prostě dostal na 30 minut. Oni se z toho dostali tím, že měli 3 rohy za sebou slepený a vlastně z toho byla penalta, takže on to nebyl tlak, oni nás spíš z toho tlaku dostali, vykolejili nás toho a prostě pak ta reakce už to nakopnout byla složitá. Já jsem ještě na domácím stadionu nevyhrál. Samozřejmě, že tyhle ty hesla a to, co slyšíme z tribuny, na to má fanoušek právo. Na druhou stranu my jim tím třeba nedáváme tu možnost, aby se radovali a nevím vlastně, jestli by to tak bylo, kdyby jsme vyhrávali, jestli by to chování bylo třeba trošku jiný. Je pravda, že fotbal je prostě zábava pro lidi, když je nespokojený, může to říct. Naopak ta podpora si myslím, že by mohla být taky, protože i to pro ně může být zábava, že si zafandíš a pozbudíš vlastně ten svůj tým. Nechci se do toho pouštět. Každý to je jeho věc, s čím přijde na fotbal. My můžu říct s rukou na srdci, že proto děláme maximum, jestli si to někdo nemyslí, tak ať se přijde podívat na tréninky do kabiny, jak pracujeme, jak kluci dřou a to je pro mě strašně důležitý proto, aby jsme mohli odehrát zápas. Ten zápas má vždycky nějaký vývoj, má nějakého soupeře a má nějaký výsledek a samozřejmě se na to připravujeme celý týden, aby jsme vyhráli a že to někdy nedopadne podle všech představ, tomu rozumím, protože každý má jiný názor, opačný a jich strašně moc a s tím se pracovat pak ne. Já jsem mu říkal, že slyšel jsem, že je to ligový rozhodčí, který má ligové zkušenosti, že mi to tak nepřišlo. On mi odpověděl, že my taky nehrajeme jako ligově. Já jsem mu říkal, že jsme ve druhé lize, že má pravdu, ale přišel mi metr, no, těžko se to hodnotí, on to nějak vidí, ale měl nepořádek na hřišti. To, že se mu strkají hráči, to, že se skoro perou, to je prostě tím, jak to ten zápas vedl on a ten pořádek závisí na něm. A tohle by se nemělo stávat, nemělo by se stávat samozřejmě nám, že se do toho budeme pouštět, ale rozhodčí by to měl být pod kontrolou tak, aby prostě to měl pod kontrolou, aby nebyl vidět, aby nechtěl být vidět, ale aby ten zápas měl pod kontrolou. A říkal jsem mu, že mě tohle jako ligový výkon nepřišel a co mu daří dál. Tohle určitě vždycky se to snažíme přizpůsobit i to, co máme v kabině, i jak systém, tak posty. My si myslím, že máme dost rychlých hráčů, ale samozřejmě to závisí taky od postu. My nepotřebujeme mít úplně defenzivního hráče 100% rychlého, aby měl 100 za 10. My ho potřebujeme zase mít dobře organizačně a takticky, aby podržel vlastně ten tým v prostorech třeba, kde je potřeba. Protože ten, co běží někam rychle, tak může ten prostor snadno rychle opustit a pak se nám nestihne třeba vrátit, tak aby tam byla, musí to být takový vyvážený, já si myslím. Já nad tím přemýšlím, my nad tím přemýšlíme s klukama, bavíme se o tom s klukama celý týden, bavíme se o tom teďka 4 měsíce nebo 3,5 měsíce, co jsem tady. Říkám ještě jednou, já si s rukou na srdci troufám říct, že kluci ten fotbal vnímají dobře, že udělají chybu k tomu fotbal prostě tak je, ale netroufám si říct, že by se někdo něco podcenil nebo že by se někdo něco vykašlal a tohle dám ruku do ohně za kluky, že tohle se 100% nestává. Jestli nemáme pak takovou kvalitu, jsme ve druhé lize, jak mi říkal pan rozhodčí.